Kaštanová ulice, místostarosta Jan Klimeš a jak je vidět za panem místostarostou výkop částečně už zahrnutý anebo dokončený. O co se jedná vlastně v poslední době, těchto míst v Prachaticích bylo hodně? Máte pravdu, těch míst bylo opravdu hodně, v podstatě téměř celé město a je to v důsledku toho, že ve spolupráci s firmami Starnet a T-Mobile řešíme zavádění vysokorychlostního internetu po celém městě. Děláme to především proto, aby všichni naši obyvatelé, kteří mají zájem, opravdu měli velmi kvalitní internetové připojení. Vy jste zmínil dvě firmy. Proč zrovna tyto firmy, bylo nějaké si řízení výběrové? Nebo jak? Ovšem, tyto dvě firmy zvítězily ve výběrovém řízení. Vypsali jsme klasické výběrové řízení, do kterého se mohlo přihlásit pět firm a pouze tyto dvě tedy se přihlásily a došlo k dohodě mezi nimi, kdy každá z nich prostě zasíťovává část města. Kromě těchto dvou zmiňovaných firm ještě provádí výkopy firma Nej.cz, která na základě smlouvy z předcházejících let vlastně nahrazuje analogové připojení též za digitální vysokorychlostní internet. Tyto výkopové práce, některé jsou hotové, některé jsou rozdělané, probíhaly v létě letošního roku, to znamená, dokdy by mělo být je hotovo? Velmi zajímavá otázka, protože podle smlouvy by všechny ty práce měly být hotové do konce roku 2021. Ale my jsme lidově řečeno na ty firmy tlačili, aby ty hlavní práce, to znamená výkopové, byly hotovy co nejdříve. Takže firma Starnet v podstatě výkopové práce ukončila. Firma T-Mobile na nich pracuje intenzivně, takže poslední lokalitou, kde je opravdu rozkopáno, je právě tady Kaštanová a zde přilehlé sídliště. Jak bylo řečeno, vysokorychlostní internet, to znamená, bude pro občany určitě výhodnější? Rozhodně. Dá se říci, že je to asi to nejrychlejší připojení, které v současné době existuje, ale co je důležité? Velmi jednoduše. Po městě nám půjdou jakési optické kabely, v nich bude několik možných trubek, do kterých se kdykoliv pak bude moci napojit další vyšší rychlost. Mimochodem patříme mezi jedna z prvních okresních měst bývalých, která toto realizují. No a jaký je náš záměr? Pochopitelně vysokorychlostní internet pro občany, pro podnikatele, ale hlavně pro školy, protože my vlastně už teď budeme mít napojeny všechny naše školy. Podařilo se ve spolupráci s paní ředitelkou gymnázia i připojit gymnázium, což považuji za velmi, velmi důležité. No a proč to všechno děláme? To už jsem říkal. Chceme tedy zkvalitnit tyto služby, na druhé straně ale také chceme, aby v budoucnu například třeba ve spolupráci s firmou Nej.cz došlo i k posílení výkonu naší kabelové televize. Chceme vytvořit jakousi metropolitní síť. Možná, že někomu se to bude zdát divné, ale my tady vytváříme i lepší podmínky v případě, že by se přihodilo to, co nás postihlo v době nouzového stavu a pak následně mám na mysli na školách distanční výuka a tak dále a tak dále. Takže prosím vás, ty výhody jsou zcela evidentní. No a pro nás jako pro město je také důležité to, že vlastně se tady zlikviduje jakýsi ten šum, prach a tak dále v této oblasti, protože my přesně budeme vědět, kde ta trubka je, kudy vede a co v té trubce je umístěno. A to je velmi důležité, protože v současné době jsme na tom tak, že když chceme někde například sázet náhradní výsadbu, tak ji tam nemůžeme vysadit, protože je tam tolik různých kabelů a sítí, že se v tom pořádně nikdo nevyzná. Tady jsme trvali na tom, že vše bude umístěno podle platných norem a vše zaměřeno na centimetry s přesností a ne na metry, jako tomu bylo někdy před 15 lety. Možná ještě jedna moje reakce, která úplně nesouvisí s tímto tématem, ale souvisí s pracemi na komunikacích.
Jedná se především o ulici Zvolenská a Slámová, která bude následovat. Asi toho bylo v této době opravdu hodně. Máte pravdu, bylo toho opravdu hodně. Sešly se nám některé investiční akce, především tedy ta, o které jsem hovořil. Vím, že nebyli zrovna řidiči nadšeni i ze situace zhruba před těmi 14 dny na Malém náměstí, ale prostě jiným způsobem to v té době řešit nešlo. Už jenom proto, že jsme chtěli, aby jsme ten uzel na Malém náměstí měli vyřešený co nejdříve. No a pak se nám sešly i některé další velmi, velmi takové komplikované záležitosti. Mám tím na mysli oprava mostu na Husinec. No a svou roli hned ten první týden do určité míry v rámci dopravních komplikací sehrála i Xtera. Tím nechci říct, prosím vás, že za to může Xtera. Jo? Ale prostě sešly se ty akce, na druhé straně jsme vše řešili operativně, de facto jsme se několikrát sešli se zástupci nejen naší městské policie, dopravní policie, místního oddělení, ředitelství policie a domnívám se, že ten hlavní problém byl tedy zažehnán. Pochopitelně omlouvám se za to, že občas nejen v rámci té akce, na kterou jste se mě ptal, to znamená Zvolenská Slámova, dochází k určitým omezením, ale prostě bez toho to nejde. Nicméně ještě rád bych se vrátil k té digitalizaci. My jsme si tam dali velmi, velmi tvrdé podmínky například na úpravu terénu, kudy půjde ten kabel a na městském úřadě je na odboru komunálních služeb vyčleněn zaměstnanec, který opravdu pravidelně kontroluje, přebírá tu odvedenou práci, tak abychom nemuseli řešit nějaké nedodělky a problémy s tím spojené. Úplně na závěr se já ještě jednou vrátím k ulici Zvolenská a Slámová. Vy samozřejmě určitě víte, znáte harmonogram dokončení, to znamená, dokdy budou muset být především řidiči omezováni? Ten harmonogram je nastaven tak, že ty práce měly být dokončeny do poloviny prosince.